Dneska zápas jste prohráli 0-2, ale ani těch šancí tam mnoho nebylo, tak jak ho můžete celkově zhodnotit? Tak jak jste říkal, bez šancí odehrali jsme poločas první docela bojacně, nabadal jsem kluky o poločas, aby se tak moc nebali chodit pro balony, hrát fotbal. Bohužel je vidět, že jsme v nepohodě, že ty porážky se podepisují na našich výkonách a potom už obdrželi jsme velice nešťastnou branku, která nás docela nepoložila, ale řeknu, že už takovým způsobem nás ovlivnila ještě víc, že jsme nedokázali se vrátit. Soupeř udělal méně chyb, takže zaslouženě vyhrál. Já samozřejmě nemůžu být spokojený s tím, co jsme opět podali doma. Ten výkon, dle mého názoru, postrádal i agresivitu, postrádal i fotbalovost. Já jsem kluky na mužstvo Tasovic upozornil, že oni hrají jednoduchý fotbal, velice poctivý ze zadu, že nám moc těch příležitostí neukážou, že musíme být opatrní, že nesmíme pustit se opět do vedení, bohužel tak se stalo a jak říkám ještě jednou, tak mužstvo Tasovic gratuluju na zasloužené vítězství. Takže hráli tak, jak jste nějak od něho očekávali zhruba? Říkám, odehrali to, co jsem od něho očekával. Mají tam výborného útočníka, podrotového hráče, které znám velmi dobře a i když jsme se na to připravovali, upozorňovali, tak bohužel rozhodla jedna střela, která spadla do brány. My jsme potom, říkám, nevytvořili nějakou vyloženou šanci. Měli jsme tam nějaké náznaky, ale nedokázali jsme soupeři odpovědět na to. Nakonec jsme dostali druhý gól a soupeř už to pohlídal. Takže bylo to, že třeba individuálně vlastně ti hráči jakoby nestačili na ně, že přesně nedokázali přejít? Tak já bych neříkal, že to je individuálně. Já bych řekl, že teď momentálně, když se podíváte na naše výsledky, které jsme si způsobem, nebo když řeknu, tuto situaci jsme si způsobili sami, protože jsme některé zápasy odehrali velmi dobře a protože jsme ty šance neproměňovali, tak jsme prohrávali a dostáváme se pod čím větší tlak, takže ta pohoda na klucích je vidět, že není ideální a ani tak moc si nevěří. A proto si myslím, že i z toho hlediska nejenom individuálně, ale i kolektivního jsme ten zápas nezvládli. Už na konci prvního poločasu mohli jít vlastně do vedení. Jak jste viděl teda tu situaci, že tam nakonec odpískal rozhodčí faul? Tak já jsem tu situaci viděl jenom, že náš golman, tam hráči byli ve výskoku a balon se odrazil. Já jsem tam okamžiku myslel, že pískal faul nebo přerušil hru a neviděl jsem, že pan rozhodčí vlastně pískal poločas. Jo. A jestli to bylo, protože ukončil poločas nebo přerušil hru, to nevím, ale opravdu nevím, jaký byl důvod, že tu branku soupeřu neuznal. A teďka vás teda čeká ve středu derby s Kozlovicemi, tak možná vás to právě může nakopnout k těm lepším výkonům, nebo naopak se z toho spíš obáváte teda? Tak určitě se neobávám, já mužstvo Kozlovic velice si vážím, to je klub, který má výborné podmínky, výborně se tam pracuje, mají dobrý kolektiv, dobré mužstvo. Bude to určitě pro kluky dobrý zápas. Já, aby vám říkal upřímně, ještě teďka nepřemýšlím o tom zápase, potřebuji dobře zanalizovat situaci a na středeční zápas se připravovat až od pondělí. Většinou jste bývali v roli, řekněme, favorita nad Kozlovicemi asi, ale teďka teda poprvé, no, po delší době jste vlastně níže v tabulce, tak myslíte, že oni jsou třeba favoriti? Tak můžu souhlasit s tím, že hrají doma, tak určitě vzhledem k síle kádru a i ty herní pohodě, kterou mají teďka, tak si určitě myslím, že favority budou oni a my se samozřejmě s takovým výkonem, který jsme podali dneska a i minule doma, nemůžeme v tomto okamžiku, pokud něco nezlepšíme, nemůžeme samozřejmě věřit, že se to zlomí sami, musíme tomu jít naproti. Tak děkuji, děkuji taky.